OK, takže čau, tady jenom kredit, já vás tady vítám u další epizody ze hry Need for Speed Run. Takže o tuhle hru jste si dlouho říkali a já vím, že dlouho nebyla, takže teď se to musí napravit, teďka se do toho musíme znovu pustit a zahájíme si třetí etapu, jdeme na to. A v téhle etapě bych si zase někdy vyměnil auto v průběhu hraní. Já nevím, jestli v téhle etapě to bude nutný, a nebo ne. I když. Už se blížíme do toho Las Vegas, takže uvidíme, možná v tom Las Vegas tam bude nutný si vyměnit auto, to je jedno, každopádně na první benzínce bych to udělal, že bych si changenul nějakou tu káru, zkusil bych třeba to GTR-ko toho Nissana, ale nejsem si tím úplně jistý teďka, co si vyberu, možná si vyberu to Bávo přece jenom, uvidíme. Protože mě se fakt jako hrozně nelíbí v této hře ten Nissan GT-R. Protože já, když už bych si ho bral, tak bych mu chtěl dát nějaký upgrade. Jenomže tady ty upgradey vypadají všechny úplně jak zeblití. Dej si energeťák, pořádně! Musíš se naboostovat, kámo. No casinos. Never cross my mind. Haha, to si pamatuju. OK. Jak by ho mohlo vůbec napadnout, že by se chtěl podívat do kasína? Ne, prosím tě. To je v Las Vegas a bude si tam leštit bambálo, ne asi. Nemáme čas na kasíno. V Las Vegas to bude totiž hodně ostrý, ale nebudu vůbec spoilovat. Tak uhni, uhni. Bambálo. Já jsem dneska chtěl říct něco o Need for Speed No Limits. Že konkrétně ten název k té hře moc nesedí, spíš teda vůbec, protože No Limits bude mít teda těžký limity, jak jsem se tak dozvěděl. A ta hra by měla být prej free to play, ale zase bude to spíš taková ta free to pay hra, nebo pay to win, jak chcete, abych tomu říkal, nevím. Bude to prostě něco v tomhletom smyslu a bude to mít značná omezení, takže nebude to nic moc asi extra. Každopádně tohleto Need for Speed mě absolutně netrápí. Já ho samozřejmě budu natáčet, nebo pokusím se ho natáčet. Uvidíme, jak to moje Hawaii zvládne. Ale rozhodně bych to natáčet chtěl, abyste viděli z toho aspoň něco. No a už je dostupná beta verze v některých zemích, myslím, že tuším Black Penta to natáčí teďka, natáčel z toho nějaký videa, takže se můžete podívat tam, jak to vypadá. Ale já to rozhodně budu natáčet taky. Mám to v plánu. I když to nebude asi nějaká velká série ode mě. Jsem spíš zvědavej na normální velký Need for Speed, který vyjde. Jestli vyjde, doufám, že vyjde. V jejich zprávě pro tenhle rok to ale samozřejmě zapsáno bylo, nebyl tam napsaný žádný podtitul, nic, jenom tam bylo psáno, že se pracuje na tom Need for Speed. Takže uvidíme, jak to dopadne. A já se teďka musím soustředit na tu jízdu. Protože to tady docela hnojím, ještě jsou přede mnou 4 bambála. 4 bambitky tady mám před sebou, tak pojďte chlapci. Tady tu R8 si dám jak nic. Kamáro to taky schytá teď. Tak a už jenom 2. Ale zbývají jenom 2 km zároveň. Takže to chce pořádně nabustit nitrem. Wow, jel jsem 315 km v hodině, to se mi líbí. Další je rozmička. A před náma je Bávo. M3, krásně, tady ty skoky miluji. Není nic lepšího. Zbohem bambino, nechávám tě za sebou. Oh, kam se žene ta rozmička? A jsme tam. Yes. Tak dobrý. Pozice v závodu 162. V Las Vegas musíme být 150. Takže máme ještě co dělat. Máme ještě hodně práce. Perfektní závod, děkujem ti. Nová úroveň řidiče, taky dík. Zbývající opakování všechny, díky. Blahopřejeme, dosáhli jste řidičské úrovně 11 a dostali jsme nějaký pozadí profilu. Bože můj, mě v tak štve, že já jsem měl všechno tady to odemčený, já jsem měl tu skoro vymaxovaný ty levely a teď ty všechno od začátku. Fakt jsem naštvaný. Nevadí. Pokračujeme ve štvanici, musíme dokončit tady tu etapu co nejrychlejší a zatím to vypadá, že se mi docela daří, což mám radost z toho každopádně. Takže celkový čas závodu je 27 minut 8 vteřin
a 94 stotin. Libovka. To jsem zvědavý, co bude teďka. Zatím tady snad nebyla benzínka, nebo jsem jí minul. Ale myslím, že tady nebyla benzínka vůbec. Tu Camaro ale stejně vypadá pořád pěkně. Ale tady už bude benzínka, určitě, 100%. Musím si probít písečnou bouří. Tak to mám nejradši. Jenom tři soupeři jsou tady, takže tady asi možná teda benzínka nebude. To většinou nebejvá, když je to jenom takhle pár soupeřů. A on mě předjel zase zpátky, to si dělá srandu. Musím ho zase dostat, teď ho musím dostat. Yes! A máš to, ty bambino. Tak dobrý. A rychle si vyměním auto. Se obávám, že teďka nemůžeme nic zajímavějšího, než je to bávo, který se mi líbí. A podívám se dál. TZ4 nechci, mám, nechci, nechci. Tady je to GTR, který je rychlý, ale nelíbí se mi. Nechci, nechci. Pořád můžete stejný auto. Já jsem vlastně sliboval tu Shelby. Počkej. Ono mu nemůžu změnit barvu ani sadu. Jak to? To mě teda mrzí. To je škoda. Ale nevadí. Jo, ale to znáš, že je to pomalejší teda. A musím dostihnout toho dalšího. Oh damn. Tak to se moc nepovedlo. Nevadí, sfouknem to znova. Teďka by mě to, jasně, mělo vyhodit rozjetýho. To se mi určitě hodí a musím si dávat teda bacha na ty auta. V protisměru rozhodně není dobrý jezdit. Doufám, že se mi tady nevyřídí nějaký auto v mém směru. Pozor, bávo! M3 stará. Šup, a má to za sebou. Teď mě už nesmí dostat, teď už mě nesmí předjet. Dobrý, ono je vzadu. Ale ještě 13 vteřin, to mě ještě pořád může dohnat. Oni jsou přece jenom docela agresivní tady. Tady jsem si to mohl vzít s kratkou. To jsem ale bambíno. Ale soupeř naštěstí poražen, takže dobrý. A na dalšího soupeře musím až tady. Ale ztrácím teďka čas, jak jsem si vzal to pomalý auto. Ztrácím spoustu času. Možná to nebylo úplně to nejlepší, co jsem mohl udělat, ale to nevadí. Chci ukázat prostě co nejvíc aut, tady v té hře to půjde. Boj, tebe si dám jak nic. Kde seš? Tak. 1,4 km. Šup. Tohle nebylo moc hezky projetý. To auto moc nezatáčí, teda bych pravdu řekl. A když mě to tady vyneslo, tak to nebylo moc dobrý. Mě nedostaneš, to teda ne, kámo. Šup. A je to tam. Takže 159. pozice. Já mám za to, že tady to Las Vegas bude přece jenom docela dlouhý, nebo tady ta etapa do Las Vegas bude dlouhá. Uvidíme, snad to zvládem v nějakém rozumném čase. Snad jo. Uvidíme. Držte mi palečky. Samozřejmě, že v porovnání s přáteli jsem první, nějak jinak. Jinak by to ani nemohlo být. A škoda, že se mi tady nezobrazují další. Já vím, že další dva lidi, který mám v přátelích, tuhle hru mají a mají odehranou, ale nevím, proč už se to tady nezobrazuje. OK, takže tady ten závod si musíme dát od znova, protože předtím jsem měl tady menší nehodu a během týmu to spadlo. Takže doufám, že teď už bude všechno v pohodě. Poldové jdou po nás. A tady se mi hrozně líbí tady ten záběr. Ten úplně boží. Každopádně tak já na to musím šlápnout a musím si dávat pozor na cestu před sebou, abych to nepokazil. Šup, jedno auto. Tady toho starého Mustanga předjedeme ještě teďka. Nebo taky ne. Je nějaký moc rychlej na mě. Každopádně, já už vím, co přijde po tady tom závodu a řeknu vám, že na to mám hodně blbý auto teda, abych pravdu řekl. Hodně pomalý auto, abych ten závod, co přijde, vyhrál. Ale já to určitě zvládnu.
Stoprocentně. Ou, pozor! Tohle nebylo dobrý. Tak, to se musím vrátit. Tohle nebylo dobrý. Jsem těžce pokazil. Tady bych se zpomalil a vzal to takhle. Tak, teď to bylo chytře udělaný. Co ten fokus? Kámo. Ten se mi líbí teda. OK, předem poldy. Jsou nějaký moc rychlý na mě teďka. Začínám si zlepšovat čas tady v té etapě, konečně! Tak to začíná být dobrý, z toho mám radost. Oh, bachboldové. Ten fokus mi furt dává teda pekelně zabrat. Tak, teďka ještě ten Megan, já si to vezmu tady s kratkou. Snad to vyjde, snad se tady nerošlehám. Oh, kámo, tak to bylo epický. To byl epic jump. Tohle je boží, to se mi fakt líbí. OK, OK, tamhle hlavně nenarazit. Já nevím, jestli tady nebude auto i v protisměru. Uf, naštěstí ne. Ještě 3,1 kiláků. Spousta času na toto pokazit. A před náma ještě jsou před náma dvě auta. Teď už tři. No, oni mě úplně vybrzdili ty poldové. Tady bude, jasně, tady budou hnusný zátarasy úplně. Tak, Mustang, aby jsme měli. Já jsem předjel všechny, jak? Teď už zase ne. Ale jak jsem to udělal, kámo? Možná jsem se předtím jenom blbě díval, ale nevím, ale tak... Wow, nice, nebo je zastavil ten zátaras, to jsem se nevšiml. I to je možný. Ale tamhle už je cíl. A já to mám v kapse, kámo, tak to je nice. OK. Dokončeno. Libově. A teď jsem 151. A teďka přijde taková pěkná cutscénka. Tohle by se vám mohlo líbit. Tak. Pokračovat ve Štvanici. Teď už to bude přímo ten závod, který nás dostane do Las Vegas. Přesně, proti Nicky a Mille. Oni mají ty 370. A vlastně potom, co je porazíme, si budeme moct vzít tu 370 taky. V těchhle botech, kámo, se jí musí řídit naprosto luxusně, to ti povím. Bude platit kdo, kámo? Teda pro ty holky to samozřejmě platí taky. A já myslím, že je to moc netrápí. OK, závod s rivalem. Jasně. Zase mi to nebude nějaký tmavý tu šelby teďka. A ono je tady asi jenom prostě jiný světlo. Jiná denní doba. Tak. Já je dostanu, jak prd. Tady jsem to vzal ale špatně, měl jsem to vzít tak, jak to vzali oni asi. Oh, oh, to bylo jen tak tak. Tak holky, počkejte na mě. To jsem udělal blbost, já jsem se chtěl zpomalit do té zkratky. A jak mi to nevyšlo? No nevadí, oni to vzali taky tudy. Takže toho se dá využít.
Ale stejně jak ta zkratka asi nebyla nic moc. Některé zkratky opravdu nejsou moc zkratky. Nebo znáte to, je to spíš takový to, je to sice dál, ale za to horší cesta. Tady to platí dvojnásob v téhle hře. Nikdy nevíte, která zkratka je opravdu zkratka. Tak, jen tak lehce brzdit. A hnedka na nitro. Super, tady máme další checkpoint. A už jenom 2,5 kiláku. Teď to hlavně nepokazit. Opatrně. Jedu jak bambálo dneska. Poldové, tak to není funny. Jeď. Tak, přibrzdit si. No tak, to jsem nevychytal úplně. Ty jejich Taurusy mě štvou. Jsou auta, které se mi hrozně líbí, to. Ale viděl jsem je snad jenom v jedné hře, a to sice v Driverovi San Francisco. OK. Už tam budu. Yes! Chicago v první 50. To dáme jak prd. Hele, když jsem dal tady to. Já nevím, jestli už tohle je konec etapy, ale to by bylo zase moc brzo. Uvidíme. Každopádně dostali jsme tady to Nikino auto, z čehož mám upřímně radost. A můžeme pokračovat, ještě to není další etapa, tak to je fajn. No. Další lokace Las Vegas Boulevard. Tady bude další to, další honička s Poldama. Což je fajn. Doufám, že to přijde hnedka teďka. Tady to mám fakt hodně rád. Jasně, to bude za chviličku už. Ta část moje oblíbená. Tak, mám to vzít tady zkratkou? Uvidíme. Myslím, že to bude docela fajn. Oh, damn, kámo. Sorry. Tak, musím na to dupnout pořádně. Oh, škoda, tam jsem to chtěl vzít. Přes ty zahrádky. To vypadá efektně, jak to rozbíjíte, ale nicméně se mi to moc nepovedlo. Pozor, hoši. Já myslím, že tady ten závod se ani nedá dokončit, mám takový dojem. Ale to samozřejmě nevím, už si to tolik nepamatuju zase. Oh, damn, tak to jsem přehnal tady to, já jsem myslel, že zajde na druhou stranu, že to budu moct projet takhle. Tak dobře, tak pojede doleva. OK. Proč mi to tady hodilo tak, ale v takový pomalý rychlosti, kámo? To není moc dobrý. Zbývá 1 kilometr. Ten to vezme takhle, jasně, už vím, kámo. Už jsem s tím vychcal. Ne, on... To si ze mě děláš srandu. Nevím, jestli by tam byl mezi tím další checkpoint nebo nebyl. Ale už mi zbývá jenom jedno opakování. A to není moc dobrý. Já zase odsaď. Do háje. Tak dobře. Oba pojedou doleva, ty poldové. Tak, jednoho už jsme měli a teď se drží při té pravé straně. Tady se jenom projede ten roadblock. A tenhle spojede takhle, dobrý. Sice jsem do něj narazil, ale docela jsem to vychytal ještě. A jo, tak tady ten závod ještě dokončit jde. Tak super. To bychom měli.
Pozice už 139, teďka se zdá, že to jde zase hodně rychle. I když ono to po celou dobu té hry jde tak nějak rychle, což je fajn. Já nevím, tahle hra mě nějak nemá ráda či co, ale už mi to zase spadlo. Na to bych se vykašlal. Každopádně už jsme ujeli 622 km, což je fajn. Ale pořád nám zbývá přes 4000 kiláků až do New Yorku, což je pořád hodně, hodně dlouhá cesta. Nicméně teď už se musíme dostat z Las Vegas a tady to je docela moje oblíbená část. Kam se ženete, poldové stupidní? Tak tady opatrně. Zbohem babínos. Tady se musím vyhýbat těm poldům. To jsem přesně věděl, že udělá, proto jsem se zpomalil. Tak. Co chceš, umíš prdlajs? Wow, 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 wow. Tady to začíná být dost drsný. Nicméně teď to přijde. BAM! No, a teď se musíme přesunout k dalším quick time eventu. Tady to se mi fakt líbí. Jenomže to budu muset párkrát zase opakovat. Tohle musíme využít. No, já jsem to nestihl. Tak tohle jsem ale stihnul teďka. Dobrý. A pryč. Teď se uklikám k smrti úplně. Hod to na ně. Dobrý. Dobrý. Běž. Rychle, nesmím tě dohnat. Tak, a teďka ho budu muset kopnout, ale čím? Bčkem, Xkem, wow, tohle to úplně nesnáším. A jaká přijde hafík. Tak tohle je potěšující. Ou, stihnul jsem to. Ty jeho boty se mi ale fakt líbí, co má Jack. Nevím, jestli jsem to říkal, ale už byla sběratelská edice tady té hry, ve které byly ty jeho boty. A to bych hrozně moc chtěl. RT! Pozor! Jestli mě teďka sejme ten nákladák, tak už nevím. Tak, run for your life! No prostě to, ten bayovský styl tam je vidět. OK, každopádně jsme úspěšně utekli. A nevím, jestli tady je to konec třetí etapy, asi teoreticky by měl. Uvidíme, necháme se překvapit. Zase nová úroveň. Já jsem měl dokonce 6 opakování na tohleto. No vidíš to. Ani jedno jsem nepotřeboval. Ale ty pozadí profilu jsou pěkný docela. Ne, že bych to k něčemu využíval, ale tak... Co už. Pokračujeme dál. Ještě pořád jsme tady v té třetí etapě. Teďka si budu muset vybrat nějaký nový auto. A už teď je mi jasný, co si z těch aut vyberu. Vybral jsem si ho vždycky a měnit to nebudu. Tady to Lambo. To je prostě naprosto úžasný. Gallardo. Krásný auto, skvěle jezdí.
Vybrat si cokoliv jiného by byla úplně šílená chyba. Každopádně, teď už končí ta třetí etapa. Takže fajn, to jsem rád, že to máme za sebou. Odemkly se nám nová série výzev, což je super. Díky moc. Ikonka profilu, no tak. Oceňuji si to samozřejmě, kamaráde. Ale každopádně, tohle bude pro tuhletu epizodu všechno. Takže já doufám, že se vám to líbilo, že jste si to užili a uvidíme se společně u dalšího dílu. Mějte se pěkně a čau.